den. Život je jeden velký sen. A život se skládá z mnoha malých snů. A dokud se máme na co těšit, tak náš život je krásný. Pozdravit všechny naše přátele v České republice, kteří mají rádi králíčky a kteří i prakticky se zúčastní různých závodů jako králíčího a s velkou láskou se o své mazlíčky starají. Když se podíváme na YouTube, je tam mnoho anglických nebo i v jiných jazycích záznamů o ostrově v Japonsku Okunoshimi. A právě v této chvíli se vydáváme na tento ostrov králíčků anebo zajíčků, který se nachází nedaleko Hirošimi v Japonském moři. Představte si, že na ostrově je mnoho a mnoho stovek králíčků, snad tisíc. Tady jsme jim koupili dobroty, mrkvičku, salát a taky další takové chrupavé věci, které mají rádi. Takže se moc těšíme a přineseme vám další zprávy. A teď už skutečně několik desítek metrů nás vzdaluje od tohoto zvláštního ostrova, které je nazýváno Králičí nebe. Dobré ráno, nacházíme se na Okunoshimě v Japonsku a teď právě je 6 hodin 20 minut. Zatímco v České republice je 23 hodin 20 minut a připravujete se ke spánku, tady už začíná den. A před hotelem, kde jsme ubytováni, tak se shromažďují každý ráno už tak 5:30 králíčkové a čekají, že dostanou něco k snědku. Nejčastěji mrkvičku, hlávkový salát a jiné dobroty. Vidíte, že se staví na zadní nožičky jako takový mužičkové malinký a vůbec nemají strach. Prostě to je tady, kde se nacházím. To je jakési králičí nebe. Protože králičkové zde nemají strach. A mají se dobře, nemají hlad. A papají a ládujou se. A přibližují se. A dovádí, skáčou jeden přes druhý. Takže je to něco skutečně mimořádného a krásného. A oni jsou miloučtí. Oficiálně se nesmí hladit a chovat. No ale některý se nechá po uškách pohladit. Ani nevím, jestli jsou to víc zajíčkové nebo více králíčkové. Na to by asi odpověděl lepší zoolog. Možná, že je to tak všechno dohromady.
doporučuji, kdo má rád králíčky, stojí to za to. To nikde jinde neuvidíte.